Hačecký, bývalý profesionál a dnes, Vojto, co děláš dneska? Dneska se nějakým způsobem snažím to, co jsem se kdy naučil a to ještě nějakým způsobem furt, že ho pokračuje, tak předává dál, no. Protože jsem zjistil, že typ tréninku a nějaký výživ a tak dále, vlastně všechno to zamrzlo někde kolem mezi 60. a 90. letama. A že ta sportovní věda má nějakým způsobem co nabídnout. Snažím se jí zakomponovat víc do toho tréninku a zároveň ale i třídit tu sportovní vědu, která je dělaná jenom věda pro vědu, tak aby to opravdu dávalo smysl. Když se bavíme o top elitních atletech, tak tvoji klienti jsou především sportovci, kteří jsou ve výběru na olympiádu nebo na mistrovství světa, nebo amatéři, kteří se chcou zdokonalit a vědět o svém těle víc. Snažím se kombinovat, nebo potažmo u nás snažíme kombinovat nějakým způsobem podporu, jak jsi vlastně říkal ty, tak pro olympioniky nebo pro atlety, co jedou na, se připravou na olympiádu. Já mám vlastně víceméně se všema olympijskýma sportama. A do toho vlastně se snažíme samozřejmě pomoct v tom zbytku toho času ještě amatérům a se stejnou vlastně vervou, jakoby co děláme pro ty olympioniky. No. Když se zamyslíš třeba nad svou sportovní kariérou, když to budu brát, že na nějakou úroveň se dostal třeba tím odchodem do Švýcarska a začal jsi to vnímat jako větší cyklistiku a když srovnáš třeba to, co dneska bys třeba doporučil klukovi v tvým věku, když tam odcházel, cítíš ten rozdíl? Reálně jsem sklouzával k tomu to, co vlastně většina lidí dělá a šel jsem na to z té druhé strany, že jsem měl právě dojem, že je to v materiálu, že je to v nějakých suplementech, že řešil jsem takový ty, řekněme, teď mám hrozně moderní výraz margin gains, ale unikal mi ten big picture, ten vlastně úplný základ. To je vlastně, že člověk si jenom se fokusoval na jednu věc a teď prostě budu dělat tohle, protože tenhle dělá tohle a určitě to, mu to pomáhá, je to v tomhle s tom. Hrozně k tomu svádějí všechny ty sociální sítě, kam ty chytřejší z těch lepších dávají jenom určitý jako části svého tréninku a ono to potom svádí vlastně ostatní dělat to samý, ale zase nevíme vlastně celý ten základ a pořád tak jako máme potřebu vlastně jako lidi se srovnávat. Jak se srovnáváme i v tom tréninku, ale trénink by měl být trénink, na srovnání jsou závody. Myslíš si, že to může být třeba až do určité míry jako nebezpečný, když řekněme jako amatér, který nemá moc zkušeností, se budu tady koukat na nějaký svůj vzor, který mě tam předvede, řekněme takovou jako epickou jízdu pro normálního člověka, která trvá několik hodin? Reálně zapotřebí říct, že celý lékařský zabezpečení třeba i těch opravdu worldtourových závodníků, se primárně snaží o to udržet zdraví. Když ten závodník není zdravý, nezávodí, není marketing, nevydělávají se peníze. U hobíka bude v 98% případů vždycky limit čas. Mm-hmm. Máš práci, máš rodinu a pak máš ten čas na to kolo. Ale nikdy ho nebudeš mít tolik, jako má ten profík. Protože pro ně je to kolo, že ho samozřejmě nějakým způsobem obživa. Takže investovat ten čas jakoby efektivně potřebuješ v finále možná ještě víc než ten profík. Protože ten profík toho času má v uvozovkách neomezeně. Má ho tolik, kolik ho potřebuje na to mít. Ty jako amatér vlastně podceníš ale tu základní premisu, že zůstaneš zdravý. Protože kdo z amatérů si reálně hlídá to zdraví? Kdo z amatérů chodí na preventivní prohlídky? Kdo si kontroluje opravdu, kdo má nad 35 let co rok zátěžový EKG? Nad 35 let už se dostáváš do rizikové skupiny, kde opravdu riskuješ nějaké jako změny třeba na EKG, nebo kdo z nich si hlídá pohybový aparát ve smyslu nějakého kompenzačního cvičení, docházení na nějakou fyzioterapii. Prostě všichni vemu kolo jedou. Ze základu je to dobře. Ale pak se přehoupneš přes ten bod, kdy už by bylo opravdu vhodný, když se tomu začneš věnovat víc a propadneš ty cyklistice natolik, že prostě ve finále skončíš jenom na tom kole, že si musíš začít hlídat pohybový aparát, že si musíš začít hlídat už to zdraví jako takový. Takže když se bavím o model Mamil, jo,
Tak tady by měl být především teda ten model starám se o svý zdraví, abych mohl vydržet co nejdýl rekreačně sportovat a být zdravej, anebo snažit se o to ještě ve 35 nebo ve 45. To je vůbec původní myšlenka vlastně sportování. Vlastně tak, proč stát podporuje sport? Protože chce tu populaci udržet zdravou. Když máš nemocnou populaci, tak ten stát to stojí v obrovský peníze na zdravotní pojištění, protože zvlášť u nás, protože máme to nastavené, to zdravotní pojištění, tak prostě chceš, aby ten, nebo ten stát celý chce, aby vlastně ten národ zůstal aspoň částečně zdravý, aby nedocházelo k nějaký větší obezitě a tak dále. Takže podporuje sport. Ty se začneš hejbat, protože chceš třeba zhubnout. Máš nějakou nadváhu. Najednou zjistíš, že jsi teda schodil třeba 20 kilo. Zrovna dneska jsem mluvil s jedním, řekněme, top manažerem, který si vlastně v loni uvědomil, že má 30 kilo nadváhy a že už mu není pohodlně. A vlastně přišel po roce, měl o 20 kilo míň, šlo to strašně rychle na druhou stranu, ale byl strašně spokojený a vlastně uvědomil si, že to zdraví je to nejcennější, proč to dělá. A ty potom, když se přehoupneš do té fáze, že se do té cyklistiky zamiluješ tak, že chceš být najednou ještě lepší, tak zapomeneš na tu původní myšlenku, proč si to začal dělat. Jasně, ty jsi to začal dělat, protože chceš být zdravý. Ty si to zdraví chceš udržet a být opravdu, jako, řekněme, vitální. A ne v tom pozdějším věku, a ne jako sešrotovaný. Že? Mám tady závodníka, co jsem si našel na Stravě. Mm-hmm. A ten tady píše, vzdálenost 142 km, spíš 3, doba 3 hodiny 27, průměr 41,3 a průměrný watt 218 nastoupaných 1000 metrů, což je jako už taková slušná výživa, pokud se jedná o člověka třeba v mamilovské kategorii. Co na to říkáš? Takhle z první ty vaty nebudou odpovídat. Je to jakoby vytržený to, co jsem říkal, že k tomu svádět ty sociální sítě, jak Strava patří jedno, jakoby samozřejmě mezi ně. V té cyklistice velice oblíbená sociální síť. Mm-hmm. Každý si tam samozřejmě jako honí nějaký to své ego, protože v těch hobby, v té hobby cyklistice těch závodů je míň, ale ještě navíc v dnešní době, co si budeme povídat, jako, není to úplně jako to nejlepší, takže se začíná závodit na Stravě. Pokud to ten člověk vzal jako jeden závod a zbytek těch jeho výjížděk by vypadal rozumně, tak jsem s ním naprosto v pohodě. Ale věřím, že se dají dělat rozumnější věci, ale nějakým způsobem by se nepoškozoval. Ale pokud vlastně takhle, tímhle s tím způsobem tráví většinu toho času, tak se vlastně okrádá se vlastně o nějaký možný nárůst výkonnosti. A zároveň, protože tohle je obrovský energeticky náročný, se i jako může samozřejmě nějakým způsobem začít poškozovat třeba i to zdraví časem. Neříkám, že se to stane hned. Protože tohle to přesně takovýhle výšky jsou takový typu nějaký střední intenzitě, těsně jako kolem toho bodu, kdy už to začne bolet až moc. Tlačí do toho, že jo, aby to prostě valilo, jelo. A v tu chvíli jsi prostě v intenzitě, která je strašně unavující, ale málo stimulující cokoliv. A regenerace třeba plácnu, jo? 30-letý, 40-letý, 50-letý, když objede tady tohle, to, co jsme si tady řekli, tak jak to schroustáme, asi dost rozdíl v 48, 30. Něco je daný, samozřejmě tím stáneš, tak ta regenerace je trošku pomalejší. Na druhou stranu jsi rozumnější. Ty regenerace víc bude rozhodovat to, jak si u toho jet, jak si před tím jet, jak si potom jet. Protože to jídlo je opravdu zásadní faktor v té regeneraci. Ty rozumnější ti ještě řeknou, že do toho počítají spánek, že si uvědomují, že spánek je opravdu důležitý pro tu regeneraci. Ale všichni to pochopí tu otázku ve smyslu toho, kolikrát za týden jdou na masáž, kolikrát jdou do výřivky. A to už ale je zase další nadstavba. Bavil jsem se s jednou slečnou, normálně regulárně obě ve 12, trénink ve 4, 2 hodiny na tréninku, celou dobu nic nejí, jo? 2 hodiny na tréninku je 6. Za hodinu potom jde do výřivky nebo do páry na hodinu. To už se bavím o tom, že je opravdu večer a pak to má 3/4 hodiny domů, kde se teprve nají. A nejí. Celou dobu nejí. Je hubená, že jo?
je hubená. Ale a je fakt jako výkonnostně je skvělá. Jo. Není z cyklistiky. Ale ten potenciál pro to, aby byla výrazně lepší, najdeš prostě už jenom v tomhle tom. Jasně. Jasně. Jo, protože prostě bez paliva nejedeš. Mhm. Takže ty otázky jsou vlastně, když bych byl teda tvůj klient, nebo někdo, tak ty se ptáš opravdu, začneš teda výživou, spánkem, to, co ten člověk dělá, jak se k tomu sportu chová, jo? Když chceš regulárně udělat jako dobře vyšetření jednoho člověka, mm-hmm. tak se bavíme o tom, že ten člověk tam se mnou stráví 4 až 5 hodin. Jasný. A tohle to je jako... na tom kole bude třeba půl hodiny, 3/4 hodiny. Ale jenom to povídání před tím, abych já pochopil celý ten jeho tréninkový systém nějakým způsobem, to, jak to má nastavený, podle čeho to řídí, to, co dělá okolo, abych zvolil nějakým způsobem co nejvhodnější protokol k tomu, co vlastně, proč on tam přišel, jaká byla jeho motivace, co jeho cíl. No a pak ale potřebuješ ještě čas na to, abys mu jakoby to všechno vysvětlil. Protože velice často vlastně jdeš vlastně od nějakých základů a povídáš si vlastně o trošku jiném přístupu k tréninku, protože všichni trénují podle nějakých fyzikálních veličin. Čas, rychlost, vaty. Ale to je fyzika. A já se s ním začnu bavit o fyziologii, kterou se snažím jim potom pomoct řídit těma fyzikálníma veličinama. Ale vysvětluji jim, že ta fyzika je velice omezená, co se fyziologie týče. Mm-hmm. Pracuješ potom, dejme tomu, s nějakým biofeedbackem, ale většina lidí ani neumí pracovat vlastně s vnímáním únavy nebo nějakého úsilí. Jo? Když se jich zeptáš, existuje od jakási Borgova škála subjektivního vnímání úsilí. Jsou dvě, jedna je 6 až 20, druhá novější je 1 až 10. A vlastně požádáš jenom toho člověka, aby ti řekl od jedničky do desítky, desítky maximální trpení, jak intenzivně se teďka, jako jak intenzivně vlastně jede. A pro ně je to tak měkký číslo, že spousta lidí s tím vlastně vůbec nemí pracovat. Na druhou stranu zjistíš, že ty nejlepší s tímhle vůbec nemají problém. Jasně. Že tu intenzitu cítí. A nepotřebují potom žádný wattmetry, žádnou tepovou frekvenci. Protože prostě to cítí. A znají to tělo svoje, mají ho nacítěný tolik, že ho znají a vědí, kdy si mají ubrat. Všechno jsou to super nástroje, ale musí to být jakoby dobrý sluha, ale nesmí to být pán. No jasně. Ale. Nesmíš něčemu podlehnout, aby tě to řídilo. Musí ti to celý zapadat do sebe. Čím víc si toho měříš, tím víc vhledu máš. Ale musíš je brát všechny. Nemůžeš se podívat jenom na jeden a říct, že jeden je blbě, takže je to celý špatně. A nebo že jeden mi řekl tohle, tak to prostě budu dělat. Musíš prostě to zakomponovat celý do sebe. Spousta lidí vlastně ti řekne A, neřekne ti B. Ti řeknou, jo, budeme ti tohle měřit a z toho ti řekneme tohle. Ale neřeknou ti, jak to měřej. Neřeknou ti, jak na to přišli. A velice velké množství těch přístrojů je víc marketing, než to, co to reálně umí změřit. Protože většinou to něco přepočítává na základě něčeho, a zase záleží čeho. Strašně teďka moderní téma je srdeční variabilita. Že? Umí to Apple Watch, Bůh ví co ještě. Jenomže jakmile bereš srdeční variabilitu z optického senzoru Apple Watch, tak je ta přesnost někde. Úplně někde. Jo? Optikou prostě srdeční variabilitu měřit nemůžeš. Tak, aby to bylo dostatečně přesný pro to, aby to efektivně si s tím mohl si vyhodnotit, jestli ten trénink měl takový nebo makový dopad. A to stejný platí i o těch datech, který prostě si můžu přečíst o někom jiným, protože vlastně nevím úplně metodu, kterou on si měří ten vat a srovnávat se s někým, kdo něco napíše na Stravě. No samozřejmě, jako jo, zase má u wattmetru, že jo, můžeme tady vést dlouhý diskuze o tom, jak je to přesný, jak je to nepřesný. Každý máme svoji osobní zkušenost. Skalibrovaný, neskalibrovaný, že jo. Ale prostě... Brát to s rezervou vždycky, jo? Nepodléhat. Je to primárně, proč máš wattmetr? Protože ti někdo řekl, že je to dobrý používat, aby si věděl, jak máš trénovat.
Proč je to dobrý, abys věděl, jak máš trénovat? Protože ti, když máš trenéra, trenér, když nemáš trenéra, tak nějaký program pravděpodobně, nebo ty si to sám vyhodnotíš, chceš říct, jak rychle na tom tréninku pojedeš. Jak moc do toho budeš tlačit. Je to přesnější, než se koukat jenom na rychlost, protože ti to ukáže nějaký větší latový výstup, jakmile než do brdku, než to vlastně stačí zpomalit a dobrzdíš třeba výkon, aby si zůstal v té správné intenzitě dřív. Jenomže jak moc je to správná intenzita pro ten daný den? Jak často vlastně víš, jak přesně máš, nebo správně, ne přesně, jak správně máš nastavený ty tréninkové intenzity? Podle čeho jsi to udělal? Procenta z nějakého maxima, procenta z nějakého prahu? Proč procenta? Na velký čísla ti procenta, myslím tím jako na, když vemeš velký populační vzorek, ti procenta můžou nějakým způsobem statisticky fungovat. Ale jak ty víš, že seš statisticky v tom správně a nejseš na ty křivce jinde? Takže počítat procenta z něčeho je blbě. Můžeš si to nechat změřit, můžeš si to nechat nastavit a zase se budeme bavit o tom, jestli to pracoviště, kde ti to udělali, to udělalo správně. A ty, když se necítíš a neumíš to, tak vůbec nebudeš vědět, co máš dělat. Ale když do toho, když se naučíš používat ten pocit, srovnáš si vždycky pocit s vatama, srovnáš si pocit s vatama a stepem, tak v tu chvíli máš najednou výhodu, protože si můžeš zase vyhodnotit líp, co se v tom těle děje. Mm-hmm. A jestli ten trénink dál bude plnit ten cíl, s kterým si vlastně jakoby na ten trénink vyrazil. U hobíka ten cíl může být jenom v tom, že se jde projet, ale v tu chvíli si opravdu nemusí měřivat. Ale řekněme, že bych byl teda ambiciozní člověk, nebo někdo je ambiciozní člověk, který by si chtěl zajet nějaký tady lokální závody a zlepšit se, nestará se o nic, jak ty říkáš, jen tak se vozí bez wattmetrů a najede třeba 5 000 ročně. Přijde k tobě a má ten čas najet těch 5 000 ročně. Když mě efektivně zpracuješ plán na těch 5 000 ročně a začnu trénovat správně silově, správně tak, jak mám prostě. O kolik se můžu třeba zlepšit do 2 let, když budu dodržovat tvoje rady? A tím uděláš jakýkoliv strukturovaný plán, vložíš jim do toho aspoň nějaký systém, tak se ti zlepší. Je otázka, na jak dlouho. Když je ten plán blbě strukturovaný, tak se ti zlepší na chvíli. Když je líp strukturovaný, tak se ti budou zlepšovat třeba pomaleji, ale bude to mít trvalejší efekt. Ale vždycky narazíš na ten limit, u kterého jsem byl na začátku, a to je ten sociální. Přijdeš do momentu, kdy prostě 5 000 na to, aby si se zlepšil, stačit nebude. Jasně. Takže seš na své kapacitě času, anebo teda dáš extra 3 000 ročně a poskočíš si dál třeba. Tak. A nebo si koupíš rychlost, jo? Jasně, půjdu a zaplatím. Tak. Třeba mezi amatérskýma sportovcema nebo i profesionálníma, jestli najdeš takovej fenomén, jakože je někdo třeba trénovatelný, průměrně trénovatelný a průměrně netrénovatelný. Myslím tím, že jsou lidi, kteří prostě budou jezdit cokoliv a budou se fakt blbě zlepšovat, anebo jsou lidi, kteří fakt trošku začnou systematicky trénovat a letí to jak raketa a začnou být jako extra rychlí a dobří. Je to o té nátuře toho člověka. Někdo opravdu od rodičů zdědil takovýho talentu pro sport, že opravdu jako reálně skoro jedno, co dělá, a je skvělý. Je to taková genetická výjimka, že prostě je jedno, co dělá, a jestli prostě skončil u tohle sportu nebo u druhého, prostě byl by skvělý. Jo. Sagan. Tak. Sinek ve slování. To je, Sině je takový motor, že prostě to, co jako reálně v tom veslování dokázal, je neuvěřitelný. Že? Ale i ten samozřejmě se snaží nějakým způsobem. I ten Sagan se snaží, i ten Sinek se bude snažit vždycky hledat nějaký další cesty, jak to udělat líp. Že? A u těch profíků je výhoda, že jak je to živý, tak většinou aspoň poslouchaj a snaží se opravdu jakoby ty cesty najít jakoby lepší, aby zase byly, ať už je to pro ně nějakým způsobem, záleží na těch vnitřních motivacích, za čím oni se reálně opravdu honí, ale aby toho dosáhli. U hobíků jsou 2 skupiny. Jedna to bude dělat spíš jako vlastně
kvůli té partě a bude vlastně dělat to, co dělá ta parta, protože jsou v nějaký sociální bublině malý a v té si žijou a jsou vlastně v ní spokojení, ať už jako to funguje jakkoliv. A vystoupit si z téhle sociální bubliny je pro ně obrovský problém. Takže když přijde jakoby jakoby člověk z takovéhle sociální bubliny, tak pokud se nezmění celá ta sociální bublina nebude chtít, tak on se vlastně vrátí zpátky k tomu, to, co dělá ta sociální bublina. A nebo jsou tam ty druhý, který investují ten čas do toho sebevzdělání a úplně překopali vlastně stravu a z mého pohledu to skoro až nezdravá vlastně nějaká posedlost tím zdravým životním stylem, ale jim to funguje a jsou takhle spokojení a to je nejvděčnější svěřenec. Mm-hmm. Ten vždycky udělá přesně to, co mu řekneš, protože prostě bude přesvědčený o tom, že to je nejlíp. I ten profík o tom bude nějakým způsobem přemýšlet. A úplně netrénovatelný, to si myslím, že v tu chvíli je to selhání toho trenéra. Je zvodřejmě si uvědomit, že většinu, vždycky je to vztah svěřenec trenér, ale být přesvědčený o tom, že trenér dělá svěřence, je ta největší chyba. Protože svěřenec dělá trenéra. Častokrát se stane to, že prostě seš jen ve správné chvíli na správném místě, dostaneš to geniální dítě, který ti vlastně jako trenérovi udělá jméno. Jasně. A vytáhne tě vlastně sebou. A pak už se to veze, pak už se to balí, protože najednou ty geniální děti slyšeli, že ty seš ten geniální trenér a chtějí k tobě. A nemusí to být děti, můžou to být prostě jako elitní sportovci, ale chtějí k tobě. A ty to máš rázem strašně zjednodušený, protože prostě dostáváš ten vyselektovaný, opravdu dobrý materiál. Ale často jsem dostával otázku, jako kdo je podle mě nejlepší trenér. Na to se reálně odpovědět nedá, protože už jenom to, že se někdo je schopný bavit se skupinou 12-letých dětí, a udržet je u toho sportu vlastně. To je pro mě nepředstavitelné, já bych to nedokázal. Jo? Motivovat ty děti prostě tak, aby je to bavilo. Neříkám, že to všichni trenéři dětí dělají správně. Jsem velice přesvědčený o tom, že vlastně většina ne. Na druhou stranu, já bych tu jejich práci nechtěl. Fenomén třeba, jak byl Heiko Salzwedel, který kam přišel, tak postavil manšaft na 4 kilometry a byli mistři světa. Ze všeho existují výjimky. Heiko je, zapotřebí si přiznat, že Heiko dělá něco prostě jinak. Znám ten systém, jakým je trénuje. I znám nějaký práce, on byl třeba pod australským institutem sportu, tak Australani hodně publikují. Hodně jako dávají, potom to propojují ten sport s tou vědou, takže vím třeba, jakým protokolem testoval si ty závodníky, co tam reálně dělali. To všechno je dostupné, normálně, veřejně. Ale jeho největší majstrštík, co jsem viděl, tak bylo to, co předvedl dánskou repre. No jasně. Jako prostě přišel do repre, kde bylo 5 závodníků a on z nich udělal mistry světa. Na to jsem narážel, protože vždycky to byla otázka jako když peněz. Když si jmeš Australany, tak jasně. To je jedno, koho tam posadíš. No jasně. Jo, tam je prostě 25 kluků, kteří jedou po 4. Ale prostě přišel do Dánska, kde ty cyklisty neměli a od nich stejně udělal mistry světa. To teda samozřejmě osobnost plus jako nasazení toho okolo a není to otázka úplně peněz, jak vždycky to se to týmu. Vždycky je to o týmu. Není, ten trenér na to nikdy není sám. Jo, má nějaký asistenty, má tam nějaký medical backup, kde prostě, který se mu starají o to, aby ty závodníci byli zdraví. Reálně třeba UEA, World Tourový tým, má 8 doktorů, který těm závodníkům počítají, kolik toho mají sníst, kdy to mají sníst. No a tam bych jenom upozornil, že při realitě se to jako velice naráží na to, že spousta těch závodníků ti to dělat nebude a bude ti to sabotovat ten systém. Jasně. Ale systém je nějakým způsobem nastavený. Teď záleží, jak moc si doktoři vědí, že ty závodníci mu to sabotujou, protože ty doktoři z toho zase dál píšou publikace a z toho žijou. To, proč to říkám, je, že
ani ten Hajko na to prostě nikdy nebyl sám a vždycky měl někoho po ruce. Ale Hajko byl ten hlavní trenér a ten za to nese zodpovědnost. A je pravda, že prostě od který země kam přišel, tam z nich udělal mistry světa. Teď už to pár let neplatí. Co bys třeba doporučil mladým klukům, kteří se teďka snaží o nějakou kariéru nebo si tím sportem aspoň nějak zkrátit čas a mít zábavu s kamarádama? Cyklistice to není úplně moderní, ale já bych jim doporučil do studiu. Je zapotřebí si uvědomit, že vrátím se k té myšlence, sport se dělá proto, aby si byl zdravý. A to, že budeš mít sen, že jednou pojedeš na tour, by neměl skončit u toho, že si doděláš tak akorát základku. Jo. A ani ta střední škola v dnešní době už jako není žádná velká výhra. To znamená snažit se prostě dodělat si u toho normálně, rozložit si to za jedno, ale dodělat si u toho určitě školu. Pojďte, dík. Taky. Čau. Díky za pozvání.